jako typová, že to bude nejvěřně skrvané. Jo, pak jako ubrzdila, víš, tak si trošku dětská. Ale jo, perfektní kluci, myslím si, že jste nám tady prokázali z toho dne, ano, hrabačky, to my máme rádi, my to taky zkoušíme těma našema autama. Jenom mamka je vždycky nervózní, že to rozbije. Co milují do toho jízdu, nechy takový vidí totální proti nám, hlavně cestou do Brna a zpět. A nebo když se ráno spíchá do práce, ten člověk tady našel spíš, nic se nemají.